podařilo zastavit v pátek. No a téma teď probereme. Ve spojení je s námi Roman Berčák z Fakulty lesnické a dřevařské České zemědělské univerzity v Praze. Přeju dobrý den. Dobrý den, přeju vám. Tak ještě prosím ve větším detailu, jaká je teď aktuální situace v Evropě? Nazval bych aktuální situaci v Evropě běžnou situací prázdnin, která prakticky nám s sebou nese vysoké teploty, vysoké prosušení toho paliva, které je velmi snadno připravené na hoření. A je to běžnou situací, se kterou se budeme setkávat v následujících letech. Prostě prázdniny, vysoké teploty a málo srážek povedou k tomu, že ty oblasti budou velice rizikové k zahoření. Pojďme teď tedy ještě konkrétněji na situaci právě v Řecku, kde nejen letos tedy čeští hasiči pomáhají místním kolegům během náročné letní sezony. Tak jak to vypadá v Řecku? V Řecku to vypadá následovně, setkáváme se s vyšším množstvím vyšších teplot, přišla určitá vlna veder, která způsobuje prosychání toho pozemního paliva. To znamená, že ten prostor těch porostů je mnohem náchylnější k zahoření. A samozřejmě čím více té suchosti toho paliva a těch spodních vrstev té půdy je, tak tím náchylnější nebo extrémnější lesní požáry. To znamená, že ta situace opět se nějakým způsobem nevybočuje z toho standardu, který jsme svědky v jižní Evropě během tady té sezóny prázdnin, ale je to prostě běžná situace.